Tak toto video představte si, že natáčím ten náš straka. Tady máme zrcadlo. Ano, tady nahoře je kytka na tom zrcadle a tady má takový stojánek. A on přijde z balkónu každý večer. Tady přijde spinkat domů, jo. Tak teď musím natočit, protože potom už bude spinkat, jo. Takže tady takový stojánek pěkně, takový botníček malý, jo. Tady pod tím její boty, mužovo teda. A tady má takhle stojánek papírem udělaný a tady je jeho postýlka na noc. Je krásný, jo. Šikovný. Věď Rózy, že jo? Vidět to zrcadle pěkně, jak kdyby byl tam dva. No jo. Tak, ale je to hodný zvířátko, máme ho moc rádi. Na jaře půjde už potom teďkon do přírody. Takže končíme, aby mohl spinkat. Už kouká, aby tady nezačal lítat. On se tmu teďkon už, no. Margita, taky je to video. Je to krásný zvířátko a chytrý. Půjde do přírody. Margita ho pustí. Dobrou noc. Už ťuká. Dobrou noc.